Víte, co je to pocit viny? Musel jsem ho mít. Svět je totálně v hajzlu. Už nevěřím nikomu. Ani sám sobě. Podvedli mě. Nevěděl jsem, že je někdo něčeho takového schopen. Lidi jsou zvířata a pro peníze udělají všechno. Všechno. Měl to být easy job a taky, že jo. Ale nikdy nepřestanu litovat, na čem jsem se tehdy podílel. Vím, kdo to udělal. Já je znám. Stalo se to tuším ve středu. Jo, bylo to ve středu. Vycházel jsem z domu. Šel jsem na další pohovor. Museli mě sledovat už další dobu. Znali každý můj krok. Čau, Davide, seš to ty? To je ale náhoda, viď. Libore? A kde ses tu vzal? Kam jdeš? Musím jít zase na pracák. Nemůžu teď nějak najít práci. Tak si nastup, já tě tam hodím. Pokecáme. Tak co, chlap, jak se vede? Co manželka, děti a tak? U mě nic moc. Žiju pořád sám, ale jak vidím, tobě se daří. Zvíjíš obchod? Nemůžu si teď stěžovat. Tak o tom se mi může teď maximálně jen zdát. Ale no tak, peníze jsou všude kolem, stačí jenom sebrat. Nemám to teď ale vůbec jednoduchý. Já vím. Ale pokud bys chtěl něco malého, mohl bych ti to sehnat. One day job a 50 tisíc na ruku. Ty mi dáš 50 litrů za jednodenní job? A to mám jako někoho zabít? Ne, neboj. Budeš jen dělat doprovodní kamarádce. Je moc hezká. Jmenuje se Katka. Ale seznámení musí vypadat jako náhoda. 10 tisíc jako záloha ti bude stačit a další věci ti řeknu později. OK? Nakonec to byl můj stálý příjem. Na nic jsem se raději neptal a užíval jsem si. Pravidla byla jasná. Dívky jsem pak už nikdy neviděl. Nebral jsem to nijak osobně. Až na tu poslední. Thank you.
Dobrý den. Dobrý den. Detektiv Sipovic, metropolitní policie, oddělení vražd. Jak je na tom? Dívka se dostala do velmi složité zdravotní situace. Včera v noci ji totiž tajně vyoperovali levou ledvinu. Její stav jsme ale stabilizovali. Zdá se, že se stala obětí organizované skupiny, která obchoduje s lidskými orgány na černém trhu. Není to první případ, se kterým jsem se setkal. Myslíte, že bych jí a její matce mohl položit pár otázek? Dívka je zatím v umělém spánku a pár dní to jistě ještě potrvá. Matka je sice v šoku, ale jsem přesvědčen, že na vaše otázky ráda odpoví. A jaká je šance, že to přežije, doktore? Jednalo se v skutku o profesionály. Ten zákrok byl proveden naprosto perfektně. Podle mého mínění ani já bych takovou operaci neprovedl lépe. Děláme ještě nějaké testy, ale zatím je všechno naprosto v normě. Určitě přežije. Oni ji vlastně ani nechtěli zabít, proto ji potom položili do té ledové vany, aby minimalizovali možnost vykrvácení. A měla připravený i mobilní telefon, aby si zavolala o pomoc. Pátráme po nich už dlouho. Byla jednou z mnoha obětí. Život je jedna velká propast. Na jedné straně je čistý jako křišťál a na druhé straně je to nekonečná tma. Záleží na tom, jakou cestou se vydat. Já se vydal tou špatnou. Nemohu se vrátit zpět. Nejsem schopen a ani nechci. Denně to vidím před očima. Propadám se. Kdybych to neudělal já, udělal by to bez soucitu kdokoliv jiný a dál by v tom v klidu pokračoval. I když dostanete hodně peněz, tak jsou činy, se kterými se člověk prostě žít nenaučí. Nejde to jinak. Je mi to fakt líto.